Tento nůž pro firmu Wheelsteel navrhl ukrajinský nožíř z Donbasu, pan Ivan Dmitrievič Brakinec. A od začátku to měl být nůž nejjednodušší geometrie, to znamená co nejvíc přímých linií. Co docela povedlo, ačkoliv ten design není tak úplně obyčejně jednoduchý, tak to celkem splnil. Má to být taktický nůž, což celkem ta bodavá čepel splňuje s tím žebrem zpevňujícím. Lehce přibroušená horní strana špičky k lepším bodání a je to asymetrický spear point. Framelock s tou dodatečnou pojistkou proti zavření. Jmenuje se Havran. Já doufám, že Havran znamená v ukrajinštině to samé, co u nás. Protože když jsem to dal do překladače, tak mě to našlo turečtinu a Havran v turečtině znamená synagoga. Což není úplně nejlepší název pro nůž. Pěkný velký zavírák s kuličkovýma ložiskama, to je znát na tom otvírání. Tadyhle houčky. Jsou dvouřadý kuličkový ložiska v tomhle noži.